Ahoj vám všem. Zdravím vás poprvé v životě z jiné řeky než z řeky Labe. Dal jsem si první výpravu letošní zahraniční na francouzskou řeku. Přijel jsem s Rosťou v sobotu odpoledne. Trošičku jsme si to tady zmapovali. Samozřejmě jsme potřebovali najít sjezd na loď, protože provozujeme lov z lodě. Tak nějak strategicky jsme si to místo samozřejmě našli už předem na Google. To, co se nám prostě líbilo, já jsem našel asi dvě místa, Rosti dvě místa, tak jsme si potom dali takovou schůzku spolu a jedno místo jsme vybrali, říkali jsme, že to bude to první, na který pojedeme, takže jsme našli nejbližší sjezd, naštěstí všechno dopadlo tak, jak jsme potřebovali, auto jsme zaparkovali, odjeli jsme na místo. Máme za sebou první dvě noci, první noc jsem já chytil svýho v životě zatím největšího slunce na kouli, 170 cm zhruba. Rostík na první dobrou dal sandáta zhruba 75 cm na panáčka, takže dvě ryby jsme viděli, kapra jsme ještě neviděli. Záběr nepřišel ani přes den, ani v noci. Dneska ráno jsem si všiml, tamhle kousíček opodál, je takový vtok do kanálu tady z řeky. A tam jsem si všiml, že se vyhazují ryby a bohužel ty ryby jdou do tření. Takže jsme se rozhodli, že se tam přestěhujeme a když jsme byli jakoby připravení na to, že se odkotvíme, tak 10-15 metrů tady od nás se začaly třít taky ryby. Nějaký jsme si natočili i přesně pod lodí, takže určitě vám ty záběry ukážeme a nakonec jsme se teda rozhodli, že když máme ryby i vedle sebe, že se tam zatím stěhovat nebudeme. Počkáme do úterý, do středy, když záběr nepřijde, tak místo změníme. Každopádně nám držte palce, kdybyste měli jakýkoliv otázky na tuhletu výpravu, na mě, na nějakou moji historii, cokoliv, klidně napište na sociální sítě nebo přímo tadyhle pod video a nebo přímo mě a jakmile budeme mít zase chviličku času, tak se tomu pověnuju a rád vám z toho zodpovím. Takže zatím se mějte hezky, díky vám za podporu, za otázky a určitě uslyšíme ještě dneska nebo zítra, jak se k tomu dostanu. Takže zatím ahoj.